Welcome, my friends, after Dengue. Welcome. Orange juice, my friends, fresh juice. Orange juice, okay. صافت غنجي صافت غنجي الو ولكم مدام صافت غنجي الو مدام برتقال كم مدام البرتقال البرتقال جريفلو جريفلو انش مدام اوتش تن شيكر ماي فريند ماما ماما اسبتا صافت غنجي الو ولكم Wait a story. Hello, my friend. Nice for you. Wait a story. Yeah. One minute. Teď jsme Valdi Kelt, nebo také údolí stínu smrti. Je to cesta z Jeruzaléma do Jericha, která v době Ježíšově byla velice nebezpečná, protože vedla vlastně tím ostrým kanionem, kde byly ohromně vysoké teploty a vždycky to pro toho poutníka bylo nebezpečné. Samozřejmě, že to místo přitahovalo také pak poustevníky a mnichy, proto tady vznikl ve 4. století klášter svatého Jiří, který měl takovou poustevnickou tradici a možná, že bylo dobré zachytit, tam v těch skalách jsou vydlabané jeskyně, kde ti mniši přebývali úplně v těch nejprvnějších dobách. Thank you.